přemýšlím, že bych skočil na tu uší zeď, běhil po ní a tak to skočil několikrát za sebou, víš? Většina lidí město vnímá jako místo pro bydlení a pro život. My vnímáme město jako místo plné možností a cest. Tam, kde ostatní lidé vidí například schody, tak my vidíme spoustu jiných cest nahoru, které jsou sice složitější, ale pro nás takové atraktivnější. Často nás cesta zavede i na střechy, protože běžet 10 metrů nad zemí a přeskakovat přitom ze střechy na střechu je prostě zážitek. Lidé často nevidí, no, nikdy vlastně nevidí tu naši přípravu, oni vidí až ten samotný skok někde na střeše, takže oni vlastně nevidí tu cestu, která je vlastně před tím, než jdeme na tu střechu. Často trénujeme i v tělocvičnách do měkkých žíněnek a tak podobně. Takový. Pro mě určitě nějaký únik od každodenních starostí a únik od přízemního života. Čuráci, paně testama.